Dámy a pánové, parádička. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přinesli... Vlog. A z čeho vlog, Marku? Pojď mi. Bude to vlog z naší cesty na fantastický zvířata. Momentálně toho moc nevidíte, protože je tma a my vyrážíme směr... Pardubice! Chcete říct něco ze tmy? Ahoj! To je dobrý večer, a to nemám hlavu. Jsou krásná? Jo. Moje maminky, kde jsi sám? Ok, to je dobrý. No, každopádně můžete na konci videa čekat nějakou recenzi, možná se spoilerem. Spoiler, hashtag no spoiler. Takže, nějak tak. Takže, jdeme ke kinu. Voilà. Jsme tady. Jako největší rebelové sedíme před kinem s kamerou. Všude. Cinema City a samozřejmě ta kamera... Asi bude přitahovat pozornost, ale my máme rádi pozornost. Přesně. A žijeme na hraně zákona. Dobře, není to zase tak velká rebelie. Takže vám určitě ukážeme nějaký záběr z videa nebo z filmu. Ne, to vám neukážeme. Ne? Ne. No, každopádně, teď vezmeme to, na čem ty kina vydělávají, že si vezmeme něco k jídlu a jdem konečně na ten film, ať už to začne. Jsem na to fakt zvědavý, těším se, jaký to bude. Já jsem skeptický. Já se toho trochu bojím, ale těším se. Jdem na to. Takže, ne po filmu. Naše pocity jsou smíšené. Efekty dobrý. Příběh. Za těch 140 Kč to stálo. Ne, musíme jako říct, že asi to bylo opravdu pěkný. S tím, že určitě to chce zopáknout si zase jedničku před tím, než člověk jde na tu. Než když na dvojku. Když mi to nepřijde mi to. Jako být asi úplně mimo, tak jsem úplně mimo, naštěstí, tak nějak jsem si snad, jako, hodně toho tam připomenou sami, no, ale jinak, za mě, trošku mě vadí, jak tam na můj vkus až moc hyzdějí svět kouzel takovej, jak ho znám. Mhm, všechno řeší finito incantátem, to řeší úplně všechno. To řeší úplně všechno s tím, že tam můžete připojit to, že si tu hůlku můžete vrazit kamkoliv, používat jako baterku. A víte, jestli jste někdy jako používali baterku jakým tím stylem, že jste si ji strčili do pusy, abyste mohli mít jako volné ruce, tak to můžete dělat i s hůlkou a takhle, no. Takže to mě jako trochu vadilo, že takhle jako tam... Ten svět kouzel, člověk ho má nějak, a nemyslím třeba jenom z Harryho Pottera, myslím třeba z jedničky Fantastických zvířat, a tady oni s ním najednou udělají něco jiného. No, tak... Ale musíme říct, že oproti třeba Harrymu Potterovi filmům je ten svět mnohem živější. Je to mnohem takový jakoby pohyblivější, je to mnohem živější ten svět celkově. Ty efekty jsou propracovaný, ale prostě některé věci, co se děly ve filmu i v knížkách Harryho Pottera, tak se tam popírají vlastně tady funkce nebo to, jak to funguje. No takhle, upřímně jsem docela zvědavý, jak budou pokračovat další filmy a dost musím říct, že za sebe na ně se těším. Akorát je tady vidět opravdu, že mají ten prostor na těch 5 filmů. A už jsou tam takový ty zápletky. Kdo ví, kolik jich bude, že jo, nakonec ještě. Já vím, ale je tady jedna zápletka, která se bude řešit. Nejspíše 3 filmy, takže opravdu lidi... Ach jo. Každopádně, finální shrnutí. Určitě... Od jedničky do desítky. Marku, pojď. Určitě od jedničky do desítky bych dal... 7, 6. Já dám 7 určitě. Nějak tak. Jako, každopádně určitě film stojí za to vidět. Doporučujeme zajít do kina. Určitě. To zase jako jo, to je docela dobrý. A jinak, doufáme, že se vám náš krátký, rychlej vlog hodně rychlej. Z návštěvy kina líbil. Pokud ano, nezapomeňte hodit like. Pokud se vám nelíbil, tak dejte dislike. Nezapomeňte hlavně na ty úžasné komentáře, protože my je samozřejmě čteme. No a taky dejte odběr a zvoneček pro multiplatformní průzení. Mějte se hezky. A čau. Dobrý noc.